Islámská doktrína o křesťanech a židech Kapitola 17. Židé a křesťané v hadísech Korán 48.13 A kdo nevěří v Aláha a posla jeho, pro káfiry jsme připravili plamen šlehající. Úvod k hadísům Hadís Dlouhý, obvykle jen jeden odstavec, je některý Mohamedův čin, krátký příběh o něm, rozmluva s Mohamedem nebo jeho proslov. Soubor těchto příběhů se nazývá hadísy neboli tradice. Hadísy jsou tedy sbírkou hadísů, plurál arabského slova hadit je ahadit. Hadísy obsahují Mohamedovu sunu, to jsou dokonalá slova a činy, to je z jeho prohlášení. Hadísi jsou samotným základem práva šaria, islámského práva. Hadísi jsou posvátnou literaturou. Pro islám je Mohamed příkladný politický vůdce, manžel, válečník, filozof, náboženský vůdce a soused. O křesťanech existuje jen pár hadísů, protože v Arábii jich bylo jen velmi málo. Mohamed začal křesťany napadat až v posledním roce svého života. Hadísi Bukhárí 2, 23, 457 Při procházce posetnění uslyšel Mohamed žalostný pláč a řekl – Židé jsou právě trestáni v posmrtném životě. Mohamed si nárokoval roli všech židovských proroků. Tvrdil, že Aláh byl jehovou a že veškerá náboženská pravda byla vyjevena skrze Aláha. Islám má ten nejlepší nárok na Mojžíše. Bucharí 3.31.222 po příchodu do Medíny se Mohamed setkal s Židy, když na den Ašury drželi půst. Na jeho otázku ohledně půstu odpověděli: Dnes je posvátný den, který oslavuje, jak Bůh zachránil Židy před nepřítelem. Mojžíš se v tento den postil. Mohamed odvětil: Muslimové mají větší právo, než vytvrdit, že Mojžíš byl jejich prorokem. Následně se Mohamed v tento den postil a to stejné vyžadoval i od muslimů. Buchárí 4, 56, 662 Mohamed řekl Hříšné činy svých předků budete napodobovat tak důkladně, že i kdyby udělali něco hloupého, udělali byste přesně to samé. Lidé se pak zeptali Mohamede, myslíš tím křesťany a židy? Odpověď zněla, koho jiného bych tím mohl myslet. Buchárí 456 664 Aisha pohrdala modlením s rukama sepnutýma v klíně, protože to tak dělávali židé. Bucharí 456 668 Mohamed když Židovi nebo křesťanovi zešediví vlasy, odmítá si je barvit. Vy musíte dělat přesný opak toho, co dělají oni. Proto si barvěte vlasy a vousy, když vám zešediví. Židé jsou příčinou rozkladu a vzpůrných manželek. Bucháří 455 547 Mohamed. Kdyby nebylo Židů, maso by nehnilo. Kdyby nebylo Evy, manželky by byly poslušné. Židé jsou falešní, islám je pravdivý. Islám je čistý a pravdivý. Židé a jejich svaté knihy jsou překroucené a nepravdivé a to samý platí pro křesťany a jejich Bibli. 3, 48, 850 Ibn Abbás. Muslimové, proč židům a křesťanům kladete otázky? Korán, který byl zvěstován Mohamedovi, obsahuje Aláhova skutečná slova. Nikdo je nezměnil a denně je opakujte. Aláh vám jasně sdělil, že židé a křesťané překroutili písmo svaté, které obdrželi. Tvrdili, že jejich úprava jsou slovo Boží, aby získali hmotné výhody. Nebylo vám snad vyjeveno dosti skrze Mohameda, abyste se jich přestali na cokoliv ptát? Já nevidím, že by se někdo z nich ptal na vás, na vaše zjevení. Muslim 037 6666 Mohamed Aláh nahradí muslima v pekle křesťanem nebo židem. Některé krysy jsou přemění židé. Muslim 042 7135 Mohamed. Židovský kmen Banů Israel se ztratil. Nevím, co se s těmi Židy stalo, ale myslím si, že zmutovali a stali se z nich krysy. Všimli jste si, že krysa se nenapije velbloudího mléka, ale kozího ano. Následující hadis připomíná začátek náboženského apartheidu v Arábii. V Arábii dodnes nejsou žádné kostely, chrámy ani synagogy. Bucharí 3.39.531 Po Mohamedově smrti vyhnal Umar židy a křesťany z Arábie. Mohamed to měl v úmyslu udělat, když dobil Chajbar Protože se půda stala majetkem Aláha, Mohameda a muslimů. Mohamed vyhověl jejich požadavku, aby mohli zůstat, bylo to však výměnou za jejich práci a polovinu jejich zisků. Mohamed řekl: Za těchto podmínek můžete zůstat, dokud nezměníme názor. Tak tedy zůstali do té doby, než je Umar z Arábie vyhnal. Židé jsou nepřátelé islámu. Buchárí 5, 59, 448. V zákopové bitvě byl Sají těžce zraněn na paži šípem, jež vystřelil Kurajšovec Hýbán. Mohamed postavil v mešitě pro Sajída stan a často ho navštěvoval. Mohamed si odskočil z bitvy, vrátil se do svého stanu, odložil zbroj a vykoupal se. Když si vytřepával prach z vlasů, Zjevil se mu sám anděl Gabriel a řekl, zanechal jsi boje? Mohamed řekl, ne. Gabriel odvětil, tak na ně zaútoč. Mohamed se zeptal, a kde bych měl zaútočit? Gabriel ukázal na židy. Mohamed se pak vrátil do bitvy a začal obléhat židy, kteří se brzy vzdali a vydali se do rukou Mohameda. Mohamed však nechal rozhodnutí o jejich osudu na Saidovi i jenž prohlásil. Dle mého soudu by měli být jejich muži zabiti, jejich majetek zabaven a jejich ženy a děti zotročeny. Podle Hišama mu jeho otec řekl, že slyšel Ajišu, jak říká, Said řekl, Aláhu, ty víš, že nic nemiluji víc, než vést džihad proti tvým nepřátelům věřím, že jsi teď ukončil náš boj proti Kurajšovcům. Avšak máli být mezi námi ještě sveden nějaký boj, nech mě žít a znovu se připojit k bitvě proti nim. Na druhou stranu, pokud již naše bitva s nimi skončila, nech mě hned teď zemřít na mé zranění. Z jeho rány se i hned začala řinout krev, jež vytékala ze stanu a vyděsila všechny, kdo byli poblíž. Dva z židovských kmenů v Medíně byly vykázány a jejich majetek zabaven. Vyše uvedený hadís připomíná konec zbývajících Židů. Všichni muži byli zabiti, z žen se staly otrokyně a děti byly vychovávány jako muslimové. 4:52 4:52:176. Mohamed řekl, Muslimové budou bojovat s Židy, dokud se někteří z nich neukrý ve skalách. Kamen je ale prozradí škouce. Aláhovi otroci, za mnou se ukrývá Žid. Zabijte ho. Zabíjejte odpadlíky. 9:89 271. Jistý Žid přijal islám jako své náboženství, ale pak se vrátil ke své původní víře. Muad uviděl tohoto muže s Abu Musou a zeptal se, co tento muž udělal. Abu Musa odvětil, přijal islám, ale poté se vrátil k judaismu. Muad prohlásil, podle výroku Aláha a Mohameda by měl být zabit a já se neposadím, dokud to nevykonáš. Smrt je trestem za odpadlictví, odvrácení se od islámu. Chtějí-li židé požívat ochrany islámu, musí se mu podrobit. Bouchárí, 9, 992 447 Jednoho dne jsme byli v Mešitě, když přišel Mohamed a řekl, pojďme si promluvit s židy. Když jsme dorazili do jejich vesnice, Mohamed je oslovil, židé, podrobte se Aláhovi, staňte se muslimy a budete ochráněni. Oni odpověděli, předal si nám Mohamede Aláhova slova. Mohamed odvětil, přeji si, abyste přijali islám a byli tak ochráněni. Židé zopakovali, předal si nám Mohamede Aláhova slova. Mohamed po třetí zopakoval, opravdu si přejí, abyste přijali islám a byli tak ochráněni, a dodal. Vězte, že tato země patří Aláhovi a já mám v úmyslu vás z ní vyhnat. Máte-li majetek, měli byste jej prodat. Pokud tak neučiníte, vězte, že tato země patří Aláhovi a Mohamedovi. Bucháří 4, 52, 153. Protože majetek židů, který Aláh daroval Mohamedovi, muslimové nezískali s pomocí koní a velbloudů, patřil výhradně Mohamedovi. Mohamed ho použil na roční výdaje své rodiny a zbytek utratil za zbraně a koně k vedení džihádu. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 18. Dhýmí. Korán 5.92 Buďte poslušní Aláha a posla jeho a mějte se na pozoru. Jestliže se však odvrátíte, vězte, že poslu našemu přísluší toliko jasné oznámení. Mohamed dovedl svou armádu do Chajbaru, 160 km od Medíny a napadl tam Židy. Islám zvítězil na celé čáře. Poté, co židům zabavili majetek jakožto válečnou kořist, uzavřeli s nimi muslimové úmluvu nazývanou Dhima. Židé směli zůstat a hospodařit na polích, pokud odváděli polovinu svých výnosů na islám. Tak se z nich stali dhýmí podřízení právu šaria. Výjazd dhýmí tedy získal význam trvalých druhořadých káfirských občanů v zemi ovládané islámem. Dhými platili zvláštní daň a jejich občanská a zákonná práva byla značně omezená. Jediná cesta ven z tohoto stavu bylo konvertovat k islámu nebo uprchnout. Díky daním odhným islám zbohatnul. Odhýmí se zmiňuje velmi málo hadísů, ale byl to další z Mohamedových jedinečných politických vynálezů. Politika spálené země představující zabíjení všech káfirů byla uspokojující pro válečníka, nesla však sebou jeden nedílný problém. Jakmile byli všichni pobyti, válečník si musel najít jinou práci. Aby se Mohamed vypořádal židy, vytvořil politiku dhýmí. Status dhýmí byl později rozšířen i na křesťany, mágy a jiné. Samotným jádrem koncepce dhýmy je dvojí etika. K politickému podmanění káfirů může dojít jedině tehdy, když na ně bude nahlíženo jako na oddělené a odloučené od pravých aláhových bytostí muslimů. Sláva islámu nevzešla z islámu samotného, ale z bohatství a vědomostí dhýmí. Dhýmy byli učenci, neboť arabové byli za časů Mohameda sotva gramotní a jejich klasickou literaturu tvořila jen ústní poezie. Světské vědomosti islámu pocházejí od křesťanů, peršanů a hinduistů. Islámu se připisuje záchrana vědomostí starých řeků před vymizením. Toto je ze dvou pohledů ironické. Za prvé, kolaps byzantsko-řecké kultury způsobil právě džihad. Za druhé, všechny řecké filozofy do arabštiny přeložili právě sirští křesťanští dýmí. Islámu se dále připisuje indická číselná soustava. Muslimové převzali nulu od indických matematiků a my své číslice dnes nazýváme arabskými. Veškeré myšlenky od koberců až po architekturu převzali muslimové od dhymi. A dostalo se jim za to historického uznání. Na seznamech velkých islámských učenců jsou povětšinou dhýmí s arabskými jmény, kteří žili pod arabskou nadvládou. Časem, jak populace dhýmí klesala, zlatý věk islámu upadal. Nikdy neexistovala zcela islámská kultura, která by byla zlatá, brilantní nebo prosperující. V dnešní době obdrželi muslimové pouhých osm nobelových cen v oblasti vědy. A všechny tyto ceny byly uděleny za práci vykonanou káfiry v káfirských zemích. Žádná Nobelova cena za vědu nebyla nikdy udělena za práci v muslimské zemi. Bez dhýmí je islám chudý. Celkový hospodářský výkon všech arabských zemí bez ropy je srovnatelný s hospodářským výkonem Španělska. Bohatství islámu vyprodukovali dhimí. Buchári 453 388. Juvairía se zeptal Umara: Chalífo, poraď nám! Umar řekl: Měli byste pokračovat v Mohamedově politice týkající se dhimí protože daně, které oni platí, zajistí budoucnost vašich dětí. Když Mohamed přesídlil do Medíny, polovina města byla židovská. Ani ne o dva roky později byly dva ze tří židovských kmenů vyhnány a jejich peníze a majetek zabaveny jako válečná kořist. Muži z posledního třetího kmene byli popraveni, a z jejich žen se staly otrokyně pro sex a domácí práce a jejich děti byly vychovávány jako muslimové. V Medíně nezůstal jediný žid. Po džihádu přichází zavedení statusu dhýmí do společnosti, džihád společnost rozdělí a zavedení statusu dhýmí ji nahradí islámem. Afghánistán byl buddhistickou zemí, než ho islám dobil. Pakistán byl hinduistický, Egypt byl kulturou faraonů, přestože země později přijala křesťanství, a severní Afrika byla křesťanská. Dnes kultury umístujeme na jednotlivé kontinenty, ale až do roku 600 našeho letopočtu bylo středem mapy Středozemní moře. Egypt byl jen pár dní cesty z Itálie. A řecké lodě denně vyplouvaly do egyptských přístavů. Egypt a Severní Afrika měly mnohem blíže středozemské a evropské kultuře než africké kultuře jižně od Sahary. V egyptské Alexandrii byl buddhistický klášter. Jižní pobřeží Středozemního moře bývalo římské a posléze křesťanské. Svatý Augustín pocházel z území, které se dnes nazývá Severní Afrika. Turecko bylo křesťanské a buddhistické. Irán, neboli Perzie, byl zoroastriánský. Hinduistická kultura byla dvakrát tak velká jako dnes. Pak přišel džihád a v zápětí zavedení statusu dhýmí. Více než polovina křesťanů zmizela, polovina hinduistické kultury zmizela, polovina buddhistů byla vyhlazena, zoroastriánství zmizelo. Jazyky byly nahrazeny arabštinou. Místní zákony, zvyky, jména, názvy a dějiny zanikly. Když Napoleon vpadl do Egypta, zjistil, že egyptští arabové o pyramidách ani chrámech nic neví. Islám vyhladil i vzpomínky na pět tisíc let starou kulturu faraonů. Postup byl vždy následovný. Nejprve džihád, pak zavedení statusu dhýmí, a nakonec zničení původní kultury dhýmí. To se stalo na příštích 1400 let modelem. Z dhýmí se v islámu stali občané druhé kategorie, kteří museli platit tvrdou daň z hlavy nazývanou džizia. Možnost stát se dhýmí měli pouze židé a křesťané a někdy mágové, zoroastriáni. Budhisté, hinduisté a animisté mohli jedině konvertovat nebo zemřít. Zásady pro status Dhýmí zavedl Umar druhý. V jeho úmluvě s Dhýmí se uvádí, v našich městech ani v našich sousedství nebudeme stavět nové kláštery, kostely, klášterní školy ani mnižské cely, ani nebudeme vedené ani v noci operovat ty, které chátrají, nebo se nacházejí v muslimských čtvrtích. Naše brány budou do doširoka otevřené pro poutníky a kolemidoucí. Všem muslimům, kteří procházejí naším místem, poskytneme stravu a nocleh na tři dny. Ve svých kostelích ani v příbycích nebudeme ukrývat žádné špehy ani je skrývat před muslimy. Své náboženství nebudeme ukazovat na veřejnosti, ani nebudeme nikoho převracet na naši víru. Nikomu ze svých příbuzných nebudeme bránit vstoupit do islámu, pokud si to bude přát. Muslimům budeme projevovat úctu a když si budou chtít sednout, uvolníme jim místo. Nebudeme se snažit podobat se muslimům napodobováním jejich oděvu. Nebudeme jezdit v sedle ani nosit meč či jiné zbraně za pasem nebo jinde na těle. Na své pečeti nebudeme vyrývat nápisy v arabštině, nebudeme prodávat kvašené nápoje. Na čele budeme nosit sponu, budeme nosit krátký pramen vlasů nad čelem jako znak ponížení. Všude vždy budeme nosit stejný oděv, a kolem pasu si budeme uvazovat zunár. Na muslimských ulicích či tržištích nebudeme otevřeně nosit křížek ani svatou knihu. Ve svých kostelích budeme zvonit jen zlehka. V pohřebním průvodu se nebudeme hlasitě projevovat. Nebudeme přijímat otroky, kteří byli přiděleni muslimům. Nebudeme stavět vyšší domy, než mají muslimové. Každý, kdo úmyslně udeří muslima, pozbude ochrany na základě této smlouvy. Převzato z díla Al-Turnáší, Siráč, Al-Mulúk, strana 229 až 230. Tento vyňatek však nemůže reálně vykreslit svět dýmí. Islám ovládl celý veřejný prostor Vláda byla islámská, školství bylo islámské, oblečení bylo islámské, literatura byla islámská. Domácnost Hýmí bylo jediné místo, kde nemusel platit islám. U soudu neměli dhýmí proti muslimům žádné slovo. Zločiny proti dhýmí byly stíhány jen zřídka. Bohatství islámu vzešlo z majetku a práce podmaněných dhýmí, to platilo od té doby, kdy Mohamed vyslal své první džihádisty, aby napadli mekánskou karavanu. Od onoho dne islám bohatnul díky násilnostem páchaným na káfirech. Stále znovu byl uváděn dokonalý příklad chajbarských židů, co by dhýmí. Nejprve džihád přinesl válečnou kořist a otroky, následně daňový systém dhýmí přinášel každoroční mění. Islám je politický systém s božskou licencí na zabavení všeho, co přijde v hod. Zdar al-Harbu, dobité země. Tato pravidla vytvořila kulturu dhýmí v celých 60% toho, co bývala křesťanská a evropská kultura. Zavedení statusu dhýmí vedlo k úplnému zániku místní kultury. Korán 2.193 a bojujte proti ním, dokud nepřestanete být pronásledováni a dokud nebude všechno náboženství patřit Aláhovi. Jestliže však přestanou, pak bojujte jen proti hříšníkům. Umarova úmluva zajišťovala splnění tohoto cíle. Podrobnosti toho, co se dělo, se liší zemi od země zoroastriánské a buddhistické kultury se pod úderem džihádu zhroutily a rychle vymizely. Židé přežili jako sluhové islámu. Některým křesťanským kulturám se podařilo přežít tisíc let, než zanikly, z křesťanů v jiných oblastech se rychle stali muslimové. Skutečný postoj islámu vůči dhýmí byl spíše opovržením než nenávistí, a dhýmí časem zcela vymizeli, buď odešli, nebo konvertovali. Být druhořadým občanem bylo příliš těžké a zvláštní daně byly břemenem. Křesťané i židé začali postupem času vypadat více arabsky, začali zacházet se ženami jako arabové a jejich zvyky byly čím dál víc islámské. Nakonec pro ně bylo snažší přijmout islám za své náboženství a skoncovat s celým tím nátlakem a pohrdáním. Historie Ponížení a pohrdání byly důležitou součástí etiky ve vztahu k židům. Oblíbeným epitafem pro židy byl ten, který používal Mohamed a sice opice. Křesťané byli nazýváni prasaty. Dhýmí nikdy nemohli mít vyšší status než muslimové. Otázka. Jestliže vládce brání dhýmí, kteří žijí mezi muslimy ve stavění vysokých a nazdobených domů, jízdě na koni ve městě, nošení okázalých a drahých oděvů, nošení kaftanů s límcem a jemného mušelínu a kožešin a turbanů, Zkrátka v činech záměrně vedoucích k znevažování muslimů a vyvyšování se sama, bude takový vládce odměněn a očkodněn Bohem? Odpověď: ano. Dhýmí se musí svým oddělem, zvířetem na němž jezdí, sedlem a pokrývkou hlavy odlišovat od muslimů. A znovu: Odpovědi s ohledem na tvou otázku. Můj císařský výnos týkající se oblékání nevěřících byl sepsán a odeslán již dříve. Proto nyní nařizuji, že až obdržíš tento současný výnos, budeš postupovat v souladu s mým dříve zaslaným císařským výnosem a zajistíš, aby napříště žádnému židovi ani křesťanovi, ani žádnému jinému nevěřícímu nebylo dovoleno nosit dahé oděvy, jak je uvedeno výše při porušení mého dříve vydaného znešeného rozkazu? Zasláno dozorčímu nad všemi tržišti. 15. srpna 1568. Pro židy nebylo moudré pouštět se do žádné teoretické debaty ohledně islámu. Následuje poznámka o židech v Egyptě o Edvarda Lejna. V současné době jsou utlačováni o něco méně ale dodnes se sotva kdy odváží říci něco urážlivého, když jim neprávem nadávají, nebo je bíjí ti nejubožejší arabové nebo turci, neboť byla řada židů zabita na základě falešného a podlého obvinění s nezdvořilých výrazů proti Koránu nebo prorokovi. Toto zacházení platí pro všechny lidi knihy, židy i křesťany. Následující scéna se odehrála roku 1908 v Turecku. Postoj muslimů vůči křesťanům a židům, vůči nímž jsou, jak bylo zmíněno výše, ve většině desíti ku jednomu, je postoj pána vůči otrokům, s nimiž zachází s jistou povýšeneckou tolerancí, pokud vědí, kde je jejich místo. Jakákoliv známka ambicí na rovnost je okamžitě potlačena. Na ulici si můžete často všimnout, že téměř každý křesťan poslušně uhýbá z cesty i muslimskému dítěti. Jen pár dní naspět viděl autor dva váženě vyhlížející židy ve středním věku, jak se procházejí v zahradě. Kolem procházel malý muslimský hoch, kterému nemohlo být více než osm let a jak šel kolem, zvedl velký kámen a hodil ho po nich. A pak další s naprostou nonšalancí, stejně jako by nějaký malý kluk někde jinde házel po psovi nebo ptácích. Židé se zastavili a uhnuli před dobře namířeným vrhem, jinak však neprotestovali. Islám byl schopen zacházet s židovskými a křesťanskými dhými jedním či dvěma způsoby, jež jsou oba stejně akceptovatelné. Mohli pracovat jako lékaři na dvoře chalífy nebo mohli být opicemi, po kterých malí kluci házejí kameny. Obě role mají podporu v mekánském i medínském Koránu a potvrzují dualistickou povahu islámu. Zavedení statusu dhýmí. V dnešní době je status dhýmí nahrazen mentalitou dhýmí, intelektuálním podrobením se islámu. Jedním ze znaků dhýmí za vlády čtvrtého chalífy Umara bylo, že dhýmí měli zakázáno studovat Korán. Hlavním znakem mentality dhýmí v současnosti je neznalost Koránu, síry a hadísů. Přístup dhýmí v současnosti nahlíží na islám pouze z hlediska západních hodnot, politické korektnosti a multikulturalismu. Dhýmí je zastáncem islámu. Dokončení příště.